Dobrý den, dnes vám chci nabídnout tento byt, který na první pohled asi nevypadá moc zajímavě, ale až poznáte jeho skutečné kvality, určitě změníte názor. Byt se totiž nachází na naprosto unikátním místě, na malém sídlišti zvaném Husovka, rovnou naproti hřišti. Což je v podstatě na dohled od středu města a 5 minut chůze od školy, školky i ostatní důležité vybavenosti. A proč si myslím, že toto místo je tak unikátní? Má domácí atmosféru. Na tomto klidném místě s Lipovou alejí se totiž běžně byty neprodávají. A lidé si zde váží dobrých vztahů a přátelského soužití. Zde se naprostá většina bytů předává pouze z generace na generaci. Zde si totiž nekupujete jen byt, ale i spoustu hezkých setkání s budoucími přáteli. Zde si totiž nekupujete jen byt, ale rovnou celou čtvrtinu domu i s pozemkem. Takže, abychom byli konkrétní, toto je půdorys bytu. Momentálně je to 2+1 a pokud vám dispozice takto vyhovuje, je to super. Mimo oken je zde vše původní, nebo už dávno vyšlo z módy. Byt je samozřejmě určen k rekonstrukci. Až si byt upravíte podle svého vkusu, vaše kuchyň může vypadat například takto. Tento byt však není problém chytrým řešením změnit i na dispozici 3+1 nebo 3KK, přesně podle vašich požadavků. Zde nabízím pár tipů na inspiraci. Byt má 3 velké samostatné sklepy, z čehož jeden je umístěn přímo pod současnou kuchyní. Zde najdete kotel ústředního topení i prostor pro umístění další technologií. K bytu patří čtvrtina půdy i další zajímavé prostory. Ještě se vraťme k bydlení v tomto domě. Přírodu zde máte doslova na dotek ruky. Všechna okna mají místo na truhlíky a rovnou pod okny je vyhrazeno místo o rozloze zhruba 8x10 metrů jenom pro vás. Sousedé v okolí si zde již vybudovali mnoho hezkých míst. Můžete k tomu přispět i vy. Voda na zalévání nebo například pro malý bazén je kdykoliv k dispozici. Nebo ji můžete využít i jinak, třeba pro grilování. Ovšem pokud o plochu nemáte zájem, nevadí, můžete ji přenechat sousedům. Abychom si na závěr shrnuli vše podstatné. Fond oprav v tomto bytě je 1200 korun a dům má našetřeno asi 250 tisíc. Byt je opravdu k rekonstrukci. Majitelka záměrně ponechala vše v původním stavu pro reálné posouzení stavu. Ovšem investice do tohoto bytu se vám opravdu vyplatí. Získáte tak byt, jehož pohodu vám v budoucnu bude každý závidět. Přijďte na prohlídku, přijďte se podívat, kde můžete bydlet.